Pojď mi pětka, vole. Já do ten double jsme potřebovali. Polnou si to s tím, nebo jak to se hrál? Double ne, jako, máme jako stejný. Pojď se celý ty vole, si jsem měl celý večer. Jako, ten fresh, jako ten fresh. Ten bolí mi ruce, jako. Pojď a pojď, vole! Ale máš Kinga Herno. Ty kirci jsou lidi! Ty kirci kápi, kamo! Pojďme! Bych tam žil, že nedělal, jo. Všechno je moje, jo, dávej. 375.